Stejně jako v předchozích několika letech oslavili českotřebovští gymnazisté studentský svátek Majále s průvodem. Ten během pouti ulicemi města přilákal pozornost celé řady kolemjdoucích. Některým z nich se ale při pohledu na masky možná tajil dech. Ve chvíli, kdy se studenti gymnázia Česká Třebová začali shromažďovat na dvoře školy, bylo odtajněno téma letošního průvodu. Zástup Smrtek či Drákulovská družina dávali tušit, že městem projdou postavy z nejrůznějších hororů. Někteří účastníci ale tomuto žánru na chuť nepřišli. Tak co se týče vztahu, tak bohužel to je nula, protože horor rozhodně není šálek mé kávy, ale jako součást celé té drákulovské rodiny se cítím dobře, protože vždycky je určitě fajn jako vyučující, když se dostanou mezi studenty. Právě i mezi studenty se našli tací, kteří hororům zrovna neholdují. To je však neodradilo od toho, aby se zapojili a takzvaně netrhali partu. Nemám ráda horory, mám noční můry z toho, takže jsem se vlastně... Jsem to nechala na naší třídě, co vyberou, a většina třídy chtěli jít, takže jsme to odhlasovali. Co by to bylo za hororový průvod, kdyby se v něm neobjevily smrtky? Ty učarovali gymnazistům ze 7. A. Tak nejtěžší bylo asi namalovat obličeje, protože nějaké staré trička, tak to bylo jednoduché sešít. A kosa jsou většinou udělaný z hokejky a z kartonu omlotaný izolepou. Za klasiku daného žánru by bylo možné označit snímek, jehož hlavní postavou je Freddy Krueger. My jsme vybírali asi ze tří ještě hororů a právě toho se nám zdálo jako asi nejlepší jako na stvárnění toho kostýmu a tak. Majálesový průvod, který prošel obvyklou trasu městem, nakonec za pozornosti obyvatel doputoval zpět do míst, odkud vyšel. Přestože jeho obsazení bylo skutečně hororové, nemáme hlášeny žádné oběti na životech.